It seemed like centuries ago, the monsters were to Malibu El Camino, and a sip and tea eliminator. We ponder all that we can lose. Takže píše se rok 2021. Jsme v Kálnici a jsme na prvním spotu na Big Vitu, kde si dáme jenom nějaký první průjezd. Budeme se muset trošku s Damexem dostat do formy. Což bude horší. Máme tady... Proč my tady vlastně vůbec jsme? No, to je teď otázka. No. Jsme ještě divákům neřekli. Točíme edit společný s Damexem. Společný double edit. Je to takový trošku splnění nějakého jako lehkého snu, protože jsem si říkal, že by bylo super, kdyby jsme někdy udělali projekt jako dohromady. Máme tu Vašu Koláře, který byl nejvíc ochotnej a pomůže nám tady s natáčením a dokonce se ho i zúčastní. Za kamerou Banger Boy, yes, který nám bude pomáhat s kamerou. No, takže díky kluci, že jste tu s náma. A my jdem s Ondrisem do nějaký rozježďovací vály. No tak, dopadně tahleta trať na začátku si dáme začátek Big Vita, je to taková ta velice legendárně zábavná skákací trať. To je v podstatě padne první take. První klapka. Tak jak to vypadá, hoši? No, zabili jste to. Stůl jak... Stůl? Jak dělo? Zabili jsme omáčku první. Ondřej teďka šel si dát fotečku, kterou mu vyfotí tadyhle Banger Boy a zbalili jsme cajky a půjdem odům dál. Over there, na další spotáž. Stolovačka. Nový trik do videa. Hike. Jdem dál. Zkoušíme tady předjíždění v zatáčce a... A děláme, co děláme, vždycky u toho jeden z nás vypadá fakt blbě. Není to dobrý. Ale máme topové fotky. Plagátovky. Dávám dokupy. A jinak přesunuli jsme se teďka na velký stepa v Kálnici. Dáme když ho najedu. A úkol zní jasně, asi flipovací vláček dáme, takže snad všechno dobře dopadne. Už jsme tady jednou flipa dělali, není to teda nic příjemného, protože ten skok je takový jako velký, nebo minimálně na mě. Snad to dáme. Wow. Pojď, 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 pojď. Tu nekonečně žijící káru. To je jenom ve vůni. Tak máme tady scénu, kdy vlastně budu skákat z toho zábradlí tady
do našeho pick-upu. Bude to zajímavý. Andris potom za jízdy bude naskakovat na korbu, když já s ním pojedu a tím pádem vlastně vychytáme, obejdem systém, nebudeme muset platit lanovku a pak nás Míšo bude nahánět. Já jsem asi jako ready, já to musím natočit, tak jestli tady vymýšlíš. A na tu novou verzi příběhu skákat na střechu, místo do korby, by mohlo být jako efektnější a ve finále i příjemnější. Pojď. Dobrý, ještě. Dobrý. Úplně, pojď se podívat. Zabrzdě, no. Ty vole, je to docela gap. Myslím si, že to dáš, dá, jo. Yeah, boy. Tak já ti řeknu. Jdem. Strašně povedlo. Tak to vidíme. Sklízíme. Je po lajině. Sklízíme a dojel nám pick-up, nestartuje. Tak doufám, že nebudeme mít roztočenýho půlku videa s jedoucím červeným pick-upem a nebudeme muset dotáčet video se stříbrným pick-upem. A ty jsi šikovnej šenci, máš šikovný ručičky, takže ty to naštěrchneš ještě. Já vím. Tak to tam máš. Co go? Ondřej se teďka čeká pěkná jako věc a já mu ji vůbec teda nezávidím, protože budu muset tady dát ninja drop ze střechy auta tamhle do toho dopadu. Ty vole, počkej. Hej, v pohodě a fakt asi nemusíš ani jezdit přes ten hrb. Ono to totiž bude plynulejší ta jízda. Teďka když tam dáš, tam jsi to žádný nebo nežádný. Dávej. Teďka to tomu dej. To bylo, vole. Tak to bylo. No! Živola. To je dobrý záběr. Tady spojku, nemáš spojku asi dost. Jo, mám, aha. Tak mám podlat. A jo. Yes. Na roky.
Tak, máme tady další spot, takovej step up, kde jsme teďka natáčeli hodně zajímavou scénku, kde vlastně po nás Vašek jako jde a já tady mám jít do takového jako disastru, takže nějaký jako průlet trošku, vrátit se zpátky, no a Vašek mezi tím vlastně se běhne dolů a Damex ho potom má jako přeskočit flipem. Jo, to půjde. Dali jsme to s odřenýma ušima, Damex tady málem nechal přední kolo na té hraně, nechtěl bych asi úplně jako vidět, jako co by se stalo, kdyby zahranil. Ale dobře, borci. Dobře ty. Dobře, kluci. Dá já krutost. Heavy metal. No a jdem dál, teďka se posunem na takovej vlastně ikonický drop v Kálnici, který místní kutátoři trošku upravili do takového hardcoreu, takže to bude docela jako na srdíčko, je tam hodně rádiusový a krátkej dopad, tak snad to dáme. Jako je to hrot za hrotem, no, co si budeme povídat. To infarkt za infarktem, co se z jednoho zpamatuješ, tak jdeš na další. Přesně, no, tak postupujeme dál, hluší. Yeah. Tak co, je to velký? Je to velký. To je nepříjemný pohled. Yes! Dík. Dal do té ruky. Ochu na asfalt. No, klasicky jsme teďka v Kálnici o týden později, kdy jsem si mezi tím stihl hodit crash na Family Trailu v Jedovnicích na loket a je to takový jako nejvíc vytížený místo, že když člověk padá, tak jde vždycky přes loket, takže prostě jsem samozřejmě u třetího pokusu šel na loket. Štěstí máme na trati zdravotníka. Zdravotník profík. Hele, já jsem doktor, sice doktor jako kinantropologie, ale doktor je doktor, ne? Nemá to moc společného s medicínou, ale doktor je doktor. Jsme na dalším spotu, tadyhle je taková dirtová spina na dualce a idea je, že si dáme synchro trik, ale ještě musíme trošku pošpekulovat, protože ta spina je fakt malinká. V podstatě Ondřej chce dát heel clicker, já chci dát tail whip. Teďka řešíme si, jako to není až moc malá překážka na to, ale bylo by to sice na malém skoku, ale v tom synchro by to mohlo být jako hezky. No. Slyšíme, že ta spina je fakt jako strašně malinká, je to taková streetovka v podstatě. Streetovej heel clicker a streetovej tail. Já to mám trošku znící stopy, a jako je to takový nepříjemně jako zatočený na ten můj tail whip. Jako bude to hodně sketchy, jak je to malinký a zvláštní i můj trik i Ondrův, ale v tomhle videu je víc věcí, které byly sketchy. Žádná novinka. Co tady nacvičuješ? Ondřis právě asi jo. Ondřis si dává trenažer heel clicker. Jedeš? Musíš to dát asi. No jo, ale ty máš ty rodla, máš ale. Au. Takhle, držím rodla, jo. Au. Rodla, jedu, odrazím se.
jako vypadá to na trávě hezky, ale otázka je, co to bude dělat ve vzduchu. Ve vzduchu mi to stačí aspoň jako nějak. Takže pokračování příběhu je takový, že jsme oba dva ty triky dali. V podstatě se jedná o dirtový triky na enduro kolech ve streetovém provedení. Co je to taková streetovka? To je ono. No, ale dali jsme to, ale zjistili jsme, že jedna z kamer se nějak asi kousla. Takže záběr máme jenom jako ze předu, tak to musím ještě zapáknout. Ale se nám to povedlo úplně právě na čistotku. Jako. Právě. Ale to je to zábavné, je to jako takový divný, jako na těch velkých kolech to tady fláka na takovým prckovi, ale jako super. Jako si jdem to tam narvat znovu prostě.